Tak, dámy a pánové, vítejte u dalšího záznamu ze streamu Elder Scroll Online a dneska budeme hrát opět na Vysokém ostrově. Vracíme se zpátky na příběh z Vysokého ostrova, příběh Nordů. A je tady zase se mnou moje přítelkyně a snoubenka Kaja za Lauru Bartson. Ještě jednou to řekni. Ahoj. Co je? No, mám pocit, že mluví tak hrozně potichu, ale ono se to potom jakoby spraví. Vlastně nechápu, proč lidi vítáš u záznamu ze streamu. Protože tyku na začátku tam není nikdo. A ten, kdo se to bude potom pouštět, tak se to bude pouštět vždycky ze záznamu. A to je přesně ten důvod, to jsem vymyslel dneska. A říkal jsem si, že ten začátek budu vždycky dělat takhle. Protože mi to přijde jako fakt dobrý. Jako ten živej záznam, ten online teď nikdo nechytí. Každýho ují tam víceméně individuálně. Ale ten celý video, který bude, tak si ho každý pustí vždycky v záznamu. Tak proto. Vidíš? Mám za uším. Já myslím, že to je dobrý. Paradoxně i na kameře jsme viděli docela slušně. No go. Tady začít chraptícíma úkolama. Tak jo, tak začneme kraftícími úkolama. Jo. No, tady. Jsem myslel, že děláme profící úkoly. Jo. A já k těm denním ještě dělám vždycky ty, co můžu z těch auditů. Takže takhle. Tady to tam zůstává.
Takže bych chtěla jako potom, to jsem si mohla dělat jako ty na tom telvany. Když ty si tady budeš do toho dělat ještě i jiný úkoly. Ne, tuhle ty už mám a teďko vlastně... Tím... Ale tady to asi nebudu muset dělat. Ty už jako máš, jo, ty? Není to, že... Samozřejmě mám. Jo, aha, no tak promiň, jako jsem nevěděl, že jsi tak rychlá. Ježišmarja, ty víš moc dobře, jak rychle jsou ty úkoly hotový. Už by mi to mělo trvat díl než tobě. Jsi měl potřebu jako dělat jiný úkoly. No řekni mi, že teda portnout někam a já se na to budu za chviličku na portu. Tak, už jenom uvařit a hotovo. Alexa, be on. Tak, a ještě tady. A běžím za tebou, lásko. Ahoj, zdravím, hello. Our Edge. Proč se nás ptá nově, jak nevíš? Běžím. Já se sedím spíše s pohlavní teď. Cake. To koukám, že to asi v Čechách úplně není, jakoby... Ale nevím, protože můžu, že jo. Ale jako už tam jsou i český lidi na tom typu. To. Já tomu nerozumím. Milk, biscuit, foods for sale.
Něco na prodej. Well, what were you going Your to do if actions they hadn't certainly shown up? saved the Alliance. And Nari. To rozumím. At least one of those accomplishments is worth the payment I promised. I'll make sure these documents wind up in the right hands. Oh, and if you see us around in the future, Kdybych pretend se you možná didn't. byla radši, když já budu na streamu. Aby si to nevysílal na nějaký kiky. Ale to je nějaký debil, prosím tě, podle mě. No, možná právě to bude síť plná debilů, víš? Je to možný, no. A tak zatím za tu dobu, co se to streamujou, tak takhle jenom jeden. Myslím, že docela dobrý. Prostě ho zablokuju potom. Ale všichni ty anglický asi byly z toho, veď? Co na tebe mluvil anglicky? Nebo ten, co jezdí, ten ne? Ten nebyl z tohohle? Ne, myslím si, že ten, co jezdí, je normálně z Twitche, no. Tak já to asi zabiju, no, ten stream tady. No, jdu to zrušit. To ne. Už to třeba nepíšem. Třeba nebyl nikdy schopen. Myslíš? Furt vidím, že tam je připojený někdo. A tak můžeme je odstřelit. To by ještě napsal. Tak. No, jo, kde No, dobře. je to oko? It's a shame the Sea Elves have laid claim to this spot. It was an ideal location for clandestine exchanges. Not irreplaceable, though. Same can't be said for my Sakra. sister, which I'm beginning to regret. It's understandable given the situation, but I can't say I appreciate her taking it out on me. I took care of the situation the best way I know how. All charging. Tak, kam jsi I šla? think I'm done with this, Titus. You were just sitting here cozy while I was getting raked over the barnacles for those documents. That's part of the job, Nari. You knew the risks when you signed. No! Oops. Guess that was just one of the risks of the job, prig. Taky mu v oku, prosím tě. Jo, už tě vidím tady k tomu oku, do lesy. Tam dokonce i nějaký poklad. Tam u toho oka, kde seš ty, ticho. Dá se tam jít přes cestu? Já jdu zatím takhle rovně. A vypadá to, že tudy tam nejde. Je to tady už. Jo. Good quality there. Ty jsi rybařila, ale díky tomu si dostala negativní raport na Ember, že jo? No a Ember nemá ráda rybaři. Naopak. S čím mám problém? Taky nevím, má ten můj kouzelník s tím bojuje docela dlouho. No. Jsem si hned vzala do něj, tak jsem to snad napravila trochu. Tak. Takže teď máme oko. Co byl ten vykřičník tam? Nevím. Ale vykřičník. Žádné výčitky. U nás v dobrodružství. Skoro z nejvyššího bodu IR. Počkej, to je jako achievement, který můžeš získat. Tak to si skočíme, ne? Pojď. Ty vole.
No jo. Prostě. Vzhůru. Juhu! No a běžel bych dolů k bossovi, aby jsme měli i tu celou část hotovou. Myslíš si, že dáme bossa? I když mohli bychom, já jsem tady za toho měl top high tanka. Ale... Čemu to dvou dávám, nebo co? No jak kterýho? Ale je to, když se mnou Ember, tak tam mě zachrání, to je ten bod. Tady je. Chceš mě? A jo. To je furt šumí chrupník, no prosím tě, no. Teda pokud jste tě nepustila, což se nepustila. Co se pustila? Co děláš? Čekám na tebe, lásko. Co jsem nepustila? Twitch stream. Jo, ne. No tak momentálně tyko to je koukaj na to 3 zařízení prostě, 2 z toho jsou mý, takže... Počkej, kam jedeme? Boss je tady, dobře. Ty vole, proč mě furt schazuješ? Ten kůň je prostě divoký, láska, já za to nemůžu. Vlk, Co děláš? nevím, potřebuju raport, ne? Potřebuji si vylepšit to rybaření. Co jsi to dělal? Chtěl jsem si Bastiana. Ty vole... Proč? Na toho bosse chci Bastiana být u sebe. S kým jsme se Herní na těžší lokace. Tak by si byl rád, že můžeš expit spolu. No jako tím, že bude furt umírat, tím moc expit nebudu, takže radši si na těch Bastiana si vyvolám potom. Myslíš, že tudy? Nebo sem? Když má tu by expíš i mrtvou, ty by si taky mrtvej dostal expy. OK, tak... Nebo jako by ta logika o expech byla, jakože ta Jo, no, máš padná. No, to dostaneš expy, když bude mrtvá. Jdem na to? Jo, počítej to. Teď. Já myslím, že na to, že jsem si nevzal žádný šídlo, tak dobrý.
tady s námi. Nebo ty vyvoláváš ty? No něco vyvolává, teď jsem dostal docela na prdel, ale dobrý, ještě jsem to přežil. Já jsem myslela tady tu věž oživovací. To vyvolávám já. Píči, teď nevím, co mi zabilo. Bože, paní jsem mrtvá. Já taky. Teď jsem viděla, že máš normálně, tak jsem tě grillovala. Co bouchlo? Já dám do toho Bastiana, ten aspoň trochu jako ten mi hodí ještě nějaký obrny navíc. Já můžu taky vidět Bastiana první. Ja. To jsem mohl najít, ty vole, něčím. Teď se neste. Já dávám malý damage teda, jako jo. O půlku menší, než bych dával normálně. Možná o víc než půlku menší, ale aspoň bych to měl tankovat na sobě. Ale já jsem tady uměl, jak mi to dobře. Nevím, jak ty ostatní co vyvolává, jsou v pohodě. Dobrý. Teď podle mě. Ne.
Ty vole, jsem taková... Já fakt nevím, jo, no, co vybouchlo do nebo 30 000 damage, ale vůbec jsem neviděla, že by něco měl vybouchnout, abych si tomu bránila. Yep. Vůbec nevím fakt, co to bylo zase. Ty vole, nejdo dorazil obou rušáky, má ty expy chtěl na tu jednu ruku a štít. Ne, tak to vypadá, že už se odhlásil, tyko, to vypadá, že mám 2 lidi na YouTube. Takže to je ten úfil, nebo kdo to byl, už je pryč. Já se to musím přeložit, to je fakt špatný, ty vole. A nebo se na ten vykašlu. A to nikomu nedám, ale Ještě když si mě chce kupovat, že? no, právě. Tak. Teď máme vlastně jako... Tohle mám to ví. Když jsme v těch bosech, tak můžeme ještě, počkej, hele, tady je něco. Pomoc panošovi Linovi, vymyslet dobrodružství pro Sira Holinu. Takže směrem k tomu bossovi bychom mohli dojít, nebo si žít po úkolu. To. Ne, tady máme jakoby otazníček, že máme nějakou pomoct. Dobře, máme na úkol. Zase tohle úplně si dělat nemusíme. Každopádně hlavní nás teď vede do města, takže když teď jsme stejně mimo všechny večerejmy a to, tak bych asi šla do toho města. Už portím. Tak. Do toho města. Můžeš. To má vlastně barák, ne? No, právě. To je taky vůbec nevidím, že tam je nějaký barák. A máš to vlastně koupeně? Nebo jsi to ještě nekupovala? Samozřejmě, že to mám koupený. Mám to koupený hned od začátku v podstatě. Co to šlo. Ale to s tím ani nemá nic společného, podle mě. Já máš pravdu. A teď, když jsem tady v tom městě, tak to vidím. Aha. Tam nevím. Když si ty baráky viděla hned všechny. A jak vypadá ten větší, byl hezký? Tam jsem nebyl, to větší. Ne? Ne. Takže teď jdeme po tom hlavním. Lady Arabel. Another one of my favorite associates, back safe and sound. And were you successful? Did Captain Suzo find anything important at the shoals? Well, that corroborates what the dockmaster told you. If Prince Ernskar is still alive and made it to Aminos, perhaps the other Alliance leaders did as well. Of course, that doesn't mean they're safe. Only a small part of the island is hospitable, and Aminos Station is barely that. The rest of the island is an untamed jungle full of deadly plants, wild creatures, and gangs of prisoners. Not exactly a stroll in the park. House Menard controls Aminos, but they restrict their oversight to Aminos Station and the prison stockade. They leave the jungle to the prisoners. Either the royals washed ashore in the jungle, or the Menards are keeping their arrival secret. Soon, my dear. First, prepare yourself while I finish making the needed arrangements. We'll head to Aminos in due time. For now, remember all we have learned thanks to your efforts. Take this as payment. You more than earned every gold piece. I hoped that by investigating the Ascendant Order, we'd uncover a clue as to how to find the missing Alliance leaders. Now we have it on good authority that they may be on Aminos. From the cook pot to the campfire, as my great-aunt Ailes used to say. It's just a saying, dear. As you're still on retainer, I'd like you to spearhead our rescue efforts.
Jakan will go with you to the island, then you'll split up to search for the royals. It's risky, but there's a lot of ground to cover. Aboard a prison ship. They sail for Amanos regularly from the Dufort docks. Yeah. We'll be contracting the services of a Captain Basrush. She's a Vypadá ta dear Aleš. friend. Co Jakan to and I will kurva? meet you there after Je, I ty finish vole. briefing Captain Colleen and the others. While you head to the Dufort docks, I'll discuss our plan with the Alliance captains. We'll need them for this to succeed. Captain Basrush will get you to the island safely. I know for a fact she can't refuse a purse full of gold. Captains Colleen, Suzo, and Zaji have been procuring ships just for that purpose. The waters around Amanos are treacherous, but I have faith in their skills. I wish I could send more agents to help you, but I prefer to keep a low profile. For the same reason you're traveling by prison ship, so as not to alarm House Menard. We still don't know the extent of their involvement, or if they're making their own play against Emmerich and the others. Anything else, dear, or can we get moving? Oh, Basrush is delightful. You'll get along with her smashingly. We met when she was a smuggler operating along the Sentinel coast. Now she runs under a charter from House Menard, ferrying prisoners and supplies to Amanos Station. Goodness, no. It served as a haven for pirates and smugglers once, before the Empire decided it was a perfect place to dump its undesirables. Political prisoners, prisoners of war, rival nobles. Emmerich continues the practice to the current day. The entire archipelago sits atop the bones of an ancient volcano. Sheer cliffs, jagged reefs, and dangerous currents make Amanos a perfect site for a prison. The only safe landing on the isle is the dock at Amanos Station. I suppose you can call it that. It serves the nearby prison stockade, though the worst offenders are banished to the jungle. The Empire used to send prisoners to Amanos, and it still is a dumping ground for people the authorities want to disappear. They do something to the prisoners. They call it processing. Once that occurs, they can only survive in the Amanos jungle. They go anywhere else, they die. At least that's what they tell them. So yes, the jungle... It's a closely guarded secret, I'm afraid. When prisoners are selected for banishment, they undergo some sort of magical or alchemical treatment. After that, they can only survive in the jungle. Is it true? Does it matter? The prisoners believe it. House Menard runs the prison stockade for the Daggerfall Crown. They profit off the prisoner exchanges, the mines in the jungle, other prisoner labor. And they maintain Amanos Station, the only true civilization on the entire island. Sometimes I lose track of days myself, dear. Lord Baccaro hired me to provide security for the upcoming peace talks. I oversaw the arrangements to get the Alliance leaders to High Isle safely. Unfortunately, the Ascendant Order uncovered those plans. Precisely. These bandit knights tried to kill High King Emmerich, Queen Irene, and Prince Ernskar, but the Magus lost control of his spell. Thanks to you, we now believe the leaders are on the island of Amanos. We're going to rescue them, my dear. Wait, what? The prison island? Jo, Shouldn't I nebo be saying this? Oh, I know you can't stand to be teď left tu out. máme ještě jeden Think úkol. of the stories you can tell of your daring escape. Dlouhá hra se to jmenuje. I guess I'm Jako easy to tenhle read. kousek Like a book, dear. můžeme dodělat klidně potom. No podle mě, teď nás to jde na ten Anemos a pak nás to povede zpátky ještě sem. Jak? No jo. Amenos. A i když nás to zpátky nepovede, tak tohle prostě můžeme dodělat až potom, že jo? Přesně tak. Ale teď tam máme ještě jeden úkol, ta dlouhá hra, a to nevím, kam nás vede. Nejsou to tady ty kolečka? Ne. To nás vede... Shit. To nás vede někam mimo lodi do stanice Amenos. Aha, tak my máme 2 úkoly do stanice Amenos. Já jsem neviděl, že nás tam vede i ta dlouhá hra. Jo, tam už nás právě něco vedlo, no.
Tvoje drožka čeká dole u schodu. Izabel by měla tak nějakýho pěknýho koně. Co? Získám pryč. Ten ne. Ne, prosím tě, porti. Jdi na port. Ne, tuto nás vede do stanice Amenos, nebo? Nechceme, ale. Jo, OK. Moje chyba, jsem byl napřed. Tam musíme pěšky. Tady je základ hvězdu konňů. To nemůžu jezdit. Jsem teda, jo? A teď jedu já s tebou? Aha, děkuju. Ježišmarja. Já nevím, proč takový kousek to musíme komplikovat. Sedneš, tak už bychom tam oba byli. Tady mám potom nějaký survivor. Alchymie. I heard that someone released King Lelorian. Sorry, Lady Arabelle, I couldn't find any of the volumes on your list at my last port. No time for books today, my darling. My friend has a favor to ask, so play nicely. Good health to you, Wayfarer. I'm the captain of the Shackled Guar. Now tell me, what grand adventure has Lady Arabelle drafted you into, and what does it have to do with me? Talk fast, Mainlander. I sail for Amenos on the tide. Oh? And I suppose she's offering her usual pouch of gold and the promise of an evening's company at her manor? She does know the way to this sailor's heart. If that's your port of call, who am I to argue? Just know the dangers before you step aboard my ship. If they process you in the stockade, you'll never leave Amenos alive. If you head into the jungle, beware the beasts and the gangs of banished. The gangs of prisoners who band together to survive in the jungle. They're all bad, but the green serpents are the worst. Here, for you and the pretty boy. Disguises. Put them on and try to look appropriately forlorn as you go aboard my ship. You need disguises because you want to travel aboard a prison ship. And because you want to avoid notice when we reach Amenos. So, disguises. You'll look like just two more poor bastards bound for the prison island, guaranteed. You know the lady. She picks up strays wherever she goes. Helps with her work, and she enjoys the company. The first time we met, she was supposed to arrest me for smuggling. Instead, she turned me into an operative, and we broke a much larger ring. Oh, the lady has her ways. And I could never say no to a pouch full of gold and a pretty face. Say, your face is pretty. Maybe if you survive and make it off Amenos, you can call on me. Just ask around the docks. Everyone knows old Bass Rush. The Shackled Guar is just down the pier. Move, you dirty prisoners. You get them there, you old sea dog, and I'll get them out. I'll do my job, Arabelle. And remember, I like pomegranate wine with my salted mutton. Proč vždycky my musíme být za ty vězně? All the prisoners are aboard, Captain. 2 more latecomers, Juris. These prisoners aren't on my list. Then add them. I'll tell you about it later. As you say, Captain. Get aboard, you scum! Jak tam píše o těch dvou, že jsme dva, tak mě by zajímalo, jestli píše, že jsme dva jako hráči, nebo jestli se nám počítá i ty kompaniony. Stranger, those stockade ruffians hauled away my husband.
Can you help me? You're actually stopping to help? Everyone else ignored me or looked at me as though I were insane. My husband and I, we were here at Amanos Station on business. Then the jailers grabbed poor Valentine and dragged him away. Into their damn prison stockade. And it won't be long before they finish processing him. Then they'll banish poor Valentine into the jungle and I'll never see my beloved again. Help me save my husband, stranger. I'll pay you handsomely. Please. On the prison island of Amanos? Hardly. Besides, there's no time. Here, take this bottle of Dufort Red. It's a rare vintage that Jailer Omdil absolutely adores. Give him that and he'll let you inside. Then find my Valentine and get him out of there. Here, I'll mark a location on your map. There's a spot out in the jungle where we can meet. I'll have us away off this cursed island by the time you collect Valentine and get there. Just give Jailer Omdil the wine, get inside, and find my husband. I do my research. Everyone in town says Jailer Omdil loves wine. They also say he's willing to look the other way in exchange for a free bottle every now and again. He guards the back way into the stockade, which is perfect for your purposes. Nothing illegal, if that's what you're asking. Well, nothing overtly illegal. We were watching the ships come and go, looking for a suitable crew and cargo we could take advantage of. We're thieves, all right. Maybe the jailers recognized Valentine. Look, I may have exaggerated my distress when we met, but everything I told you is true. They grabbed Valentine for no reason, and if we don't get him out, he'll be lost forever. It's not just the dangerous currents that make Amanos a prison. They do something when they process the prisoners. Magic or alchemy, I don't know the details. But anyone banished to the jungle, they can't survive anywhere but on this accursed rock. It's a perfect prison, and totally inhumane. Amanos Station is the only safe place on this damn rock. It consists of a port, a town, the prison stockade, and the jailer's keep. The rest of the island is a dangerous jungle, full of ferocious beasts. And I don't just mean the prisoners. The jungle's as bad as the darkest pit of oblivion. Wild beasts, monsters, and banished marauders roam freely. Valentine wouldn't last 2 shakes of a guar's stubby tail out there. And if they process him, he'll be trapped until something kills him. I don't know. It depends. Some prisoners undergo processing within days. Others get to remain in the stockade indefinitely, as a reward for some service or another. The jailers call them trusties. I'd use a different word. There's no need. Getting to Amanos isn't hard. Getting off the island? That's another matter. Besides, between the gangs, the creatures, and whatever the jailers do to process the prisoners, only the toughest survive. And they have nowhere to go. Look, Valentine and I are thieves, and we're damn good ones. Getting into and out of impossible situations is what we do. In my case, I've had time to plan and prepare. Valentine didn't get the chance. That's why you need to go in there and help him. It's simple. You find my husband before they process him, escort him to the location I marked on your map, and we all get away before the jailers notice a thing. Trust me. Valentine and I have been doing stuff like this since the moment we met. Funny story. Mabson hired us separately to pull off the same job. She hoped we'd kill each other, to eliminate the competition, you understand. The look on her face when she found us, arm in arm, waiting in her chamber 2 nights later. Priceless. Tam by si to vyplatím. Ale tady je další úkol, ten si vzala. Ne, tak obrázek taky teď nebudou. A... Co? Ne, tak já jdu za tebou rovnou ven, jo? Nebo... Dívej, co to je za úkol. Jo. Go Flory teda, jo? A ty jsi byla tady u toho želářínka, aby se ho podplatila? Co jo? Tady jsi byla?
Tam se musíme dostat. Takže ty jsi nebyla nikde jinde, mezi tím, co já jsem se tady vykecával. Ty tady musíš být těma dveřma, když jsi viděl, že teďko jsem vyšla, tak když se dostala k tomu. Ne, to asi, to jsou jiný dveře, já nevím. Like my new outfit? What better way to search Amano Station than disguised as a jailer, huh? I'll see what I can learn about our missing royals here in the stockade and around town. You head to the jungle. From what I already heard, you need to hurry. Before I engaged in 2 of my 3 favorite activities, eavesdropping and thievery, I heard the jailers talking about a bounty placed by the Green Serpent's prison gang. They're offering a reward for 3 nobles that washed ashore in the jungle. What else could it be? Do you know of any other noble-born people who were lost at sea in the area? So head north and go through the big gate. That's your way into the jungle. Meanwhile, I'll see whether or not House Mornard is involved in all this. First, find the leaders. If you can't do that, find the serpents. One of them is bound to know something. I hear they have a camp northeast of the jungle gate. And take this flare. The 3 captains are circling the island waiting for your signal. Try not to let anything in the scary jungle kill you. Just head north, go through the gate, and head north some more. I hear there's a green serpent camp out that way. Hey, you got this! I mean, you probably got this. If anyone's got this, it's you. Ooh, that's hurtful. And here I thought we were friends. But let me think. Oh, there's a coin fort on the far side of the island. Steer clear of that unless you run out of other options. It's controlled by the serpents, and they're stone-cold killers. I haven't seen any signs of the Order here on Amanos. Yet. But there must be a connection, right? How else would the serpents know about the Alliance leaders if the Ascendant Order didn't tip them off? And I'll start digging around out here. Oh, and if you were wondering, I'll hop a ship back to High Isle when I'm finished. Easy enough out here in Amano Station, as long as you don't look like one of the prisoners. After you secure the royals, find a clear beach and fire that flare. You think the serpents were telling the truth? Freedom, if we find the lost nobles? You know the Kajit he's saying. If it sounds too good, it probably is. Tak jdeme, jak říkal, čekat na sever, za bránu a pak ještě dál. I don't care what you say. I'm heading into the jungle. Don't be stupid, Rasa. You're safer here in the stockade. I am a good hunter. Freedom or death? Look at here. New meat. You've got big ears, new meat. But if you must know, word around this stockade is that the Green Serpents are offering a way off this rock. Something about friends in high places. You just need to find a trio of nobles supposedly wandering the jungle. What gave it away? The fact that no one gets off this rock? Or that the serpents have friends in high places? Maybe. How ridiculous Yeah. to imagine nobles Definitely. lost in the jungle. I'll tell you what I told Rasa. Going into the jungle is crazy. Tak, potom, že už si dál. Jsem prošla dveřma. Ale před náma je nějaká šipka. You're not supposed to be on this side of the stockade fence, prisoner. Get back inside or there'll be consequences. Have you lost your senses? Why in the name of Rupka's starry britches do you want to go inside? There's nothing but murderers, cut purses, and thieves in there. Is that? It is! A rare du Fort Red! My favorite! Alright, take this outfit, wear it, and the jailers will think you're a trustee and leave you alone. Oh, but watch out for any jailers carrying a torch. They can spot a disguise in a sandstorm.
As for finding a thief, I'd check the head jailer's office in the keep if I were you. You want to see if the thief you're looking for has been processed yet or not. The head jailer keeps a ledger with that information. Put on that trusty outfit before you head inside. If you get caught, we never had this conversation. Understand? Good. Depends on your intentions. If you just want a word or two with the thief, the head jailer keeps records of which prisoners are in the stockade and which have been sent to the jungle. On the other hand, processing means a lot more if you're planning a rescue. But I don't want to know nothing about that. If the thief has been processed, then he's already been banished, or he's about to be. And once that happens, there's no leaving this island. What? Do I look like some fancy robe from the Mages Guild? The process is magical, I think. Or maybe alchemical. Anyway, a processed prisoner can only survive in the wilds of Amanos. If you can call living in that jungle surviving. Now go away. Ale jak ty vezmu tam? Ty už ho máš, že? Jo. Počkej, jak se dostal dovnitř? Jo, počkej, on je furt na druhé straně, viď? Zhruba blbě. Ty jsi, jak jsi sem dostala? Ty jsi šla? Jo, tudy jsi šla. Aha, jo. Už to vidím. Jsem tady. Vadí kradení. Myslím, že Ember ne. Se nabídnout. Jo, ale Isabel vadí kradení, koukám. Tak to už to je rytířka. Ježišmarja, zlato. Teď jsi si myslel, že to ne. No tak zkusit jsem to musel. Co to je ten úkol? Ten je tady někde. Pro slávu. Slávu zase. Jo, no. Dobrý je, že když na to najdu takhle přímo na prostředek toho kompasu, tak se to objeví. Takže teď už jdeme ven, jo? Ne, už si svoje hadry, ty vole. Tak, co teď? Tak nás to vede staní. No. Tak to asi můžeme zatím pokračovat do džungle, ne? Chci pohlavně. To, no. Máme 2 úkoly tady, ne? Rozjet. Teď je otázka. Chceš tohle? Takže jsem, jo? Dobře. I don't care what you say. I'm heading into the jungle. Don't be stupid, Rasa. You're safer here in the stockade. I am a good hunter. Freedom or death? You may be able to fool the less attentive jailers and inmates of this place, but not me. Don't worry, I won't reveal your secret. Valentine, Valentine. Yeah, maybe I know such a person. You seem the courageous sort. Let's make a trade. Help me get revenge on another inmate. Oh, nothing violent. A trustee named Yavara likes to make camp on the platform over there. All I need you to do is steal something from a jailer and place it in her bedroll. Simple as dirt. Do me this favor, and I'll tell you where to find Valent. Not just any prisoner. Yavara. Zastrašuješ? That viper used something I found to earn her status as a trustee. I should be the one getting 3 meals a day, a spot on the platform, and a guarantee I won't be processed. Help me teach her a lesson, and I'll help you.
My jsme se vyhnuli tomu, že No need to get violent nemusíme about dělat it, věci fine. navíc. I helped Valentine sneak out of the stockade and into the caldera just before you got here. Said he needed to check something past the big tree and near where the waterfall plunges down. Now leave me be. Ježiši. Můžeme. Tak jo, tak teď jdeme do ty džungle, ne? Nebo jestli to chápu dobře, ty kráso. Jo. Já jsem si říkal, že to je taková malá, hele, já jsem si myslel, že to je taková malá ta, ale no, vlastně to je takhle obrovský, jo. Jasně. Tady je Valentín a ten hlavní úkol nás vede kam? Valentino je tady, tam se dostaneme to a hlavní úkol nás vede... Aha, ten nás vede zpátky. Najdi tábor severovýchodně od brány. No to nebude zpátky, ale ukazuje se mi to nějak divně. Ten je vlastně Valentino, viď? Damn, the legend was right. I do need 3 keys. Oh, hello. If you're one of those horrid prisoners come to rob me, I'm afraid my current situation has left me quite destitute. But come to think of it, if you'd be willing to help me out, I can promise you a sizable chunk of gold. What do you say? Marcel? Why would she do that? She knew my plan was to get arrested and steal the Daybreak gem. I let those jailers grab me on purpose. Well, at least it sounds like she has a better exit strategy than I devised. From the prison? Whatever gave you that idea? No, I needed to get into the prison to examine a book I knew was inside the jailer's keep. Secrets of Amanos, a rare tome full of secrets I require to access the old vault. The one where the Daybreak gem is stored. Pay attention, my friend. I didn't think I was going too fast. The old vault was built and forgotten years ago, but with the information from that book, I finally know how to open it. Will you help me? I hoped the legend was wrong, that I'd only need the 1 key I already have, but alas, it requires 3 keys to open the vault, and now I know where to find them. Help me survive the jungle and acquire the other keys, and I'll pay you handsomely. Brilliant! According to the book, the keys were hidden separately, one in the southern jungle, the other in the west. Here, I'll mark your map with the location specified. Have you heard the legend of the hidden vault? It's quite fascinating. It's remarkable. The legend of the Sisters. Famaza, Finami, and Farah, a trio of pirates who amassed untold treasure from their raids along High Rock's coast. According to the story, they chose Amanos as the site to build their hidden vault. Well, this was before Amanos Station and the prison stockade. The sisters built their vault and hid their treasure. While the vault was under construction, Famaza fell in love with a local named Altinway. That's when everything started to fall apart. Altinway convinced Famaza to betray her sisters so they could keep the treasure for themselves. Her sisters learned of the plan and hid their keys before any confrontation could occur. You see, all 3 keys were needed to open the vault. Nothing good. The sisters died fighting each other, leaving Altinway with 1 key and the secret of the vault. He bragged of it in a tavern, which is how the legend got started. He met his end searching the jungle for the other 2 keys. Right behind this rocky cliffside. The locks are hidden in the boulder I was examining. Ingenious design, but it definitely requires all 3 keys. You know, I was hoping the legend was wrong about that. Oh well.
A lot of research went into determining which rare book mentioned the keys, then more to find out there was a copy in the prison. After I obtained Famaz's key from a far too trusting descendant, I came here. Anyway, we'll soon have the other keys. To jo, hlavu si šumají ještě, jo. No, ale to mi řekni, Sure, but nothing you can't handle. jak to We haven't been processed yet, so we can najdeme, come and go než from the to jungle as we najdeme, please. jsem Just to make sure none of the jailers notice. They usually don't pay much attention outside the stockade, though. This isn't just any Pak si gem. musíme The tady Daybreak volejt gem has ještě a nějakou rich tou history. bránou projekt. And it's part of a different Tam nás to legend. přímo I'll něco. let you in on Jo, the jo. secret. With the Daybreak gem, I can find an even more legendary vault that contains an even greater treasure. Hele, X-Benak je online. Precisely. Now you see why I was willing to risk banishment to obtain the Daybreak gem. I'm just glad Marcel found you and sent you to help. She really is a terrific partner. Now, let's go get those keys. Kam jsi šla? Are you a political prisoner, a war criminal, or a murderer? Oh, I know. You're the second cousin of a duke sent here to rot. Why do I even talk to you? To všechno vidím. Through this gate lies the Okay. jungle of Amanos. Your home for the rest of your miserable lives. Please, I'm innocent, I tell you. Don't send me into the jungle. Too late for that. You've all been processed. If we don't banish you into the jungle, you'll die. Right. Certain death out here. At least a slight chance to survive in the jungle. That's the fate of the banished. This one knows she can never leave the jungle. But sometimes slipping through that gate is so tempting. Mám pěkný nedížný klíč. No, Kotva. já bych šla tady pro Sky Shard. Takže jakoby... udělat kolečko, kotvu si objevit, aby jsme viděli, když se spustí. A tady najít ten tábor a vyzvednout antik. A pak bych běžela dál a běžela bych si otevřít vejšraj. Jo. OK. Ale tady nějaká láva tady vyvěrá, ale to se si všimat tady nebudeme. No počkej, ale to je tam láva černé, tady bude bosíček, to si můžeme zabít. Myslíš, že to je nějaký jakoby eventík malý? Jo. Takže něco jako, jo, něco jako jsou tady ty kotvy, tak něco menšího takový, jo? Já bych řekla, že to je jako když se ti objevovalo event prostě někde. Jo. Prostě tady, jak jsme na tom sopečném ostrově, tak rubinový popilový flame. Už to. Aha. Tam myslím, že nějaký pěkný se tady bude padat. No. Vypadá to, že nic, bohužel. Tak. Myslíš si, že bych za Nora byl schopný vzít zlatý antik? Asi ještě ne, viď? Jo. Jsem schopná zatím myslím ještě ani ty fialový, že jsem si nezvládla. Se můžu podívat? Jsou ty zlatý dva druhy, že? Jo. Podle máš nějaký ten a pak máš ten ultima. Jo, no já právě, že...
Železo. Look, up there. If I were a key, I'd hide up there. Chybí mi můj luk. Já nevím, proč jsi si nevzal ten svůj normální set. No až půjdeme do města, tak já se přepnu. Si vezmu dřevíčko. Jasně sekat, tady jsou domy. Já se. Jsou vystřelat tak nějakou na pomer. A jedno prostě, co na koho vyjde, ne? Jo. Přesně říká, že to je jedno. Že to bychom si stejně nemohli furt dokola pamatovat. No, jako tuhle ty stejně jako ono toho zase tak moc není. Ale železo teď. Kdo je na řadě v runách, kdo je na řadě v... No, když jsme to dělali a byl tam bordel. Že to jsme si stejně nepamatovali. Přesně tak. Protože dřív jsme měli tak nějak jako třeba ještě všeho málo, že jo? Ale tady je dřevo, viděl jsi mě s tím sekáním. Ty máš to sekání? No nahoře ne. Děláš nahoře. Jak jsi tam dostal, koukej. To boží, věc. To jo, prostě asi taky koupím. Ale klíč. To je to klíč, to bych se tady nahoře. Tady. No, jo. Ale tady jsou ty ruda a tady jsou domy. Jo, hele, rudu na šperky, já jich mám fakt málo a hlavně bych chtěl to na ten upgrade, abych mohl dělat ty úkoly, ale vůbec nevím, jak se to dá sehnat. No, chvíli nedělej třeba ty. Ale ne, mě chybí ta ruda, která upgradeuje šperky. Já vím, když říkáš, že jí máš málo, za prvý ty jsi si předtím udělal ten. A do prdele. A sakra. Ty jsi si to předtím to udělal z té sudový tý a měl si jí spoustu. A jestli máš málo, tak chvíli nedělej to denní úkoly na šperky. A nějaký si nazbírej, protože vždycky dostaneš méně, než potřebuješ na ten denní úkol. Jo. Jsi ale nepochopila, co jsem se ti snažil říct. Co jsi se mi snažil říct? Já ty šperky můžu vyrábět. Ten základní materiál na výrobu šperků už mám. Mně chybí ten materiál. Ale ty jsi řekl, že ho máš málo. Já jsem tě pochopila, co jsi mi říkal a co ti chybí. Ale teď jsi říkal, že ho máš málo i toho základního materiálu. Základního mám dost a kdybych ho měl málo, tak mám určitě nějaký survivor, takže skočím do světla. A hlavně já teďko vlastně už jsem jako... No, ale řekl si, že ho máš málo. Tak se nepochopili. No, to jsme se pochopili. Tak si to, já nevím, zpětně plus, ale přesně to si řekl. No ale myslel jsem něco jiného, přece, stejně mě znáš. Teď jdeme teda na tu kotvu. Aha. Skoro se tam dostaneme. No aha. Jo. Co je za problém? Tady mám toho Valentína pitomýho. Valentín. Ještě vadí Valentín. No, protože jsem tě kvůli němu nemohl označit. Tak mi ukáž, jak pěkně sekáš. Vypadá fakt dobře. Ty nechala to dřevo, kdyby se chtěl. Ty vole, lít. Tak tady máš runy. Ale já si asi počkám na to, až bude nějaký jiný. Ta zelená, jako není špatná, ale třeba budou jako... To bylo by lepší jiný, no, protože zelenýho mám ptáka. Ale já tady mám to. Můžu jenom v rychlosti zkusit? Když jsem to takhle našel, víš? Ježiš, mám kota. A pak to našel.
Okay. Jaké, jsme si jistí, že se chlapíci dostali na břeh a potulují se džunglí, ale ať se propadnou, jestli je najdeme. Pořád posílám čepele dolů v vodě a pořád je ztrácíme. Někdo nebo něco je v džungli vybírá. Jednomu starému mořskému psovi se podařilo dostat na severovýchodní břeh a přísahám šéfe, že říkal tohle. Nějaká velká kočičí příšera se pustila do několika našich chlapů v příboji. Spíšně se dal na útěk. Mířím do vnitrozemí, abych shromáždil další rekruty a vyzbrojil je. Pak se vrátíme k pátrání podél severovýchodního pobřeží, jen jsem chtěl, abyste to věděli. Lašu. Ty vole, mě se to povedlo otevřít. Mám nějakou tkanou cední mísu. To je součást na tu kraftící stanici. Tak to je packa, že já dokážu. Nemůžu to zkrajovat, ale můžu vykopávat zlatý itemy. To je pecka. Tam za tebou letím, Macko. To jste četla tuhleto odměna za zeleného hada? Ne, to pro mě. Aha, odměna pro každého, kdo mi přivede 3 šlechtice. Ztracené v džungli, vzestupující řád slíbil odpuštění a cestu z tohoto nešťastného ostrova, dokonce i pro vyhnance. Ať ani ti nenapadne pokoušet se řád oslovit přímo, jedná jen se mnou. Jestli necháte tyto šlechtice proklouzout mezi prsty, nebudu v této džungli nikde místo, které by bylo bezpečné před zuby mých bestí. Najděte ztracené šlechtice a získejte svobodu. A tam ten byl kde, prosím tě? Mě to asi zmizelo, protože jsem to četla, že? A pak tam byla ještě jedna a tam byla mapa Amenosu a tam byl s šipkou ukázáno sám. Tady jsem objevil takto kolečko. Jo. No my máme teď 2 cesty. Můžeme za lídem, anebo za kotvou. No, nejdřív bych vzal líd, k tomu jsme nejblíž a pak tu kotvu. Dobře. Takový tunel, to se mi líbí. Hele, líte tamhle. U toho stromu se 3 nohama. Se 4 nohama. Tak sválně. To starožitnost nemůžeš vyhledat, nemáš dostatečně vysokou úroveň dovednosti. Ale hlavně tohle už... Ještě tu ultimátní, ne? Podle mě ty žlutý jsou jakoby 2. Počkej. Probíhající dostupné. Počkej, ale... Takže by to nebylo tady. Tuhle mám vyzkoumanou přece ne. Ale kde mám vyžaduje, tak to je ona. No, je to zase na tu zase stanici. OK, tak ona je teda až na druhé straně. Už nebo co? Ty? Ty jsi to těžila, tak se teď pojedu dál. Chci vynechal, úplně tam byla ruda u skály prostě. Ruda u skály. No, se musí se brala. Aha. Tak, jedeme k portu? To je dobře.
portu, jo? Takže přes ten public dungeon. Jako by si objevit ten port. No tady máme, hele, ale tak máme, jo, to je úkoly public dungeon, tak tam vezmeme potom, až půjdeme do toho dungeon. Ale tady je nějaký. Maybe I should have waited for an escort at Amino Station with Mother. Můžeš blíž? Já tam nedošáhnu. Děkuju. A dust-covered warrior. Finally! My father is the overseer at Broke Rock Mine. He defends the prisoners laboring inside the mine from the gangs outside its camp. He's struggling, though. He thinks I can't help. I'm a Thama vocalist now. I sing to cast spells. Father says I'm suited to be a court performer, but I want to help people. Mother wrote that Hadalid sea monsters attacked the mine. Father's sentries were supposed to escort me to the mine, but they never came. The prisoners aren't villains. They don't ask for much, and House Mornard employs Father to give them what they need. Look, the mine's in trouble. Will you accompany me? I can pay, and surely Father can't say no, not with you there. What do you say? The mine camp is just over that hill there. This is going to be fantastic! Can you imagine the look on Father's face when I arrive with you to help? He'll be so impressed. Maybe we don't mention that I left Amino Station without an escort, though? It's a place where banished prisoners work in exchange for warm meals, clean water, and a little protection. They unearth ammonites for House Mornard. Father never let me leave the camp. He said Aminos was no place for a child. You want to know about those boring old shells? They don't look like much to me. Father says mages use them to store magic, somehow. I never listened when Father talked about the ammonites. You know that the banished prisoners can never leave the jungle, right? Well, the jungle is dangerous. The mine gives them a place to work in exchange for a little bit of safety. Father employs a lot of sentries at the mine to ensure that safety. Who else would do it? They're the only ones here. Prison labor is plentiful and cheap. The mine offers them short contracts. Agree to work for 3 months, get room and board. A lot request to stay on longer or leave and return later. They control the whole island. Father says the aristocrats on the other islands don't know anything about Aminos. But there are lots of House Mornard representatives at Amino Station. Mother reports to them once a season. My magic can help people. But if Father had his way, I'd be stuck conjuring butterflies for nobility my whole life. Father never even let me leave the mine camp without 3 bodyguards. I've been away from Aminos for a while. Father allowed me to get a better education. Magic, music. No one masters those things without teachers. I was lucky to find mentors from both the Bard's College and the Mages Guild. Most mages cast a spell with some arcane gestures and their innate mental power. That's how a friend explained it. I can't. My music focuses my magic. I had to train with many renowned mages and bards to get where I am now. Sort of. My music is the spell. Once as a child, I sang a little ditty and turned the cooking fire green. One of my more eccentric tutors liked to babble about tonal architecture, but even he didn't understand it. I'm sure my songs are easier. They never let me get close to one, so I've only seen them from a distance. They're covered in thick shells and have beady eyes. They seem to really like the shoreline and tide pools. Honestly, they don't frighten me.
I asked Mother the same thing when I saw her. She didn't have an answer for me. The Hadalids weren't in the mine one day, then they were in the tunnels, attacking everyone who came near. Kdybych si dala kousek pečiva třeba s tou podmazánkou. Už to má fakt otevření po konci, kde je nás zima. No, tak já nevím, to si dej pomazánku. Takže... Tak dámy a pánové, budeme končit, takže za chviličku mě tady Laura odveze k Hraní. A tím bude pro dnešní večer konec s hraním. Já bych možná potom ještě loupnul kouzelníka a kdybych si udělal ještě, kdybych dotáhnul ty denní úkoly endávorský. Protože v endávorech máme vlastně vyrobit předměty v kovářství a použijmě, no, jenomže to asi dělat nebudem, to použijmě, že ne? To mě to vyhodilo z koně, počkej. Nevíme, nebo já jsem teďko zmáčkla, aby se mi toto... Jo, tak já, pojď. Ještě je to takový kousek, to doběhnou i pěšky. Nevíme, co znamená to použijeme. Ale vždycky se to udělá, když uděláme nějaký dungeon, jako ten pledge. To byly pledge? No, to už je to. To podle mě nebylo. Já myslím, že bylo. Jo, tak chceš se mnou jet, nebo ne? Ježiši, ne, pro boha, na takový kousek. Můžeš mi taky říct, proč nejdeš takovýhle kousek pěšky? Tak a příště budeme teda pokračovat tady u té Hraní, ideální stav. A já se jdu teda přepnout zpátky na critical damagera a ukončíme to. Já bych tady udělala ten proto Pinterest. Jo. Příště.
A to je dobrá v tom úkolu. Takže polota, savenout, tak to teď Pak si otevřeme konfigu. jo. Další vyšilejme. Pochodem. Tím pádem... Tak. Co jsem tam měl za kostým? To byl ten... Typový lékař. Tak, jsem tam, kde jsem byl. Dámy a pánové, díky za pozornost, mějte se krásně.